Hmm. Hmm. to mě nenapadlo, ale, ale myslím si, že my jsme se potkali, když já jsem byla známá, takže on věděl. Jako... Její jméno i tvář jsou natolik známé, že kdykoliv se objeví, každý hned ví. Pochází z umělecké rodiny a kde kdo si myslí, že díky tomu to měla všechno jednoduché. Opak je možná pravdou. Své si užívá i s takzvanými kritiky, a jde si svou cestou. Kdo jsou muži jejího života a cítí se být víc zpěvačkou nebo herečkou? I na to mi snad odpoví můj dnešní host, doktorka Lucie Vondráčková. Lucko, ahoj. Ahoj, ahoj, dobrý den. Já jsem to doktorka řekl záměrně, protože o tobě se ví, že jsi držitelka titulu PHDR. Ano. Předtím jsi byla magistra, vystudovala si filozofii, tak koho to napadlo? Rodiče chtěli, abys měla ten papír, nebo ty sám? <laughs> koho to napadlo? Tak v 18 už snad se každý rozhoduje jako za sebe sám, ale já jsem, protože jsem vyrostla ve vysokoškolské rodině, oba mají vysokoškolské diplomy, tak zmi, a vždycky mě bavilo číst a dozvídat se věci. A tak jsem věděla na té konzervatoři, když jsem byla, že chci ještě dál, že chci studovat, že mě to baví a že Mm, že ještě nemám dost. Jako, takže potom, když už jsem nastoupila do Rokoka, do, do angažma a už jsem mm, jako zkoušela všude možně po Praze v divadlech a vyjeli jsme jako Shakespearea, Čechova, Dostojevského, tak jsem si říkala, já, bych, já, já ještě potřebuji prostě nabírat, um, nabírat vědomosti. Nestačilo mi to ještě, tak jsem šla na vysokou. A co, co což je to ta filozofie? N no tak... Uh, mně se na té teorii kultury líbilo, že že jsem se tam dozvěděla ze všeho něco. Mm -hmm. Z psychologie, z filozofie, mm -hmm. ze sociologie. A, a to mě jako nesmírně bavilo. Vlastně těch pět let nebo šest let, co jsem to studovala, tak to, to byly jedny z nejhezčích let mého života. A ten titul ty používáš téměř, nebo minimu, minimálně, že jo? No, tak ten mám v občance, okay, to tak se tak. musí, to se musí, ale, ale kde mám ty diplomy, to <laughs> je vždycky někde hledám, když je někde potřebujou, jako, jako vidět, mocí. Ale já jsem nebyla magistra, my jsme jeli rovnou, no, jakože, jakože, pdr. Takže rovnou, No. Rovnou. Rovnou doktorát. <laughs> no. Já jsem zmiňoval na začátku, že se zeptám, jestli se cítíš víc zpěvačkou nebo herečkou, protože vím, že občas o tom mluvíš, ale máš to tak, že je to tak, čím zrovna seš, v jaké seš zrovna roli? On mi to ten život tak jako krásně krásně dává sám. Já vždycky, když mám nějaký období, tak je třeba víc zpěvecký, jako když se dělá deska, nebo potom zase přijde víc herecký období. To jsem měla třeba... Mm, od svých 20 do 30 let, tak jsem víc měla pocit, že jako hraju, že mám víc těch hereckých příležitostí. A, ale musím říct, že jsem to zpívání vždycky tak jako, um, tak jako zahazovala, jo? že jo. jsem si říkala, no, no, že, jsem, že jsem vždycky jako chtěla hrát ty, ty dramatické role a bavilo mě to a bavilo mě se jako babrat ve vnitru a tak jako um, dávat průchod emocím na jevišti, to, to mě baví hodně. A to zpívá vždycky, když se mě na to někdo zeptal, tak jo, nějakou desku jsem vydala. Ale, ale za posledních třeba tři, za poslední tři, čtyři roky mě ta muzika tak pomáhala, mě tak jako i v momentech, kdy jsem, kdy jsem, jako měla pocit, že už nemůžu, že, že třeba se něco nevedlo v životě nebo tak, tak, tak to nebylo herectví, ale muzika mi pomohla. Takže já jsem pak se tak jako omlouvala, já jsem se říkala, no já jsem byla taková jako macešská k té uh, svý jako muzikantský stránce a uh, vzala jsem ji jakoby na milost. No. A teďka dělám hodně nové písničky a jsem šťastná, že můžu zpívat. Ty jsi taky moderátorka, to zdatná. Vlastně odmala si moderovala, pak ta marmeláda tam byla, všechno tyhle ty věci. Já jsem nemoderovala, já jsem se jenom ptala. Já jsem se ptala lidí, co mě zajímalo, a to není žádný moderování. Já naopak k moderátorům mám jako velký respekt, protože já si nepamatuju fakta, nepamatuju si věci, takový ty technický, co vy musíte zvládat a na jevišti prostě přijdete a z fleku to tam dáváte. Já jsem byla jenom zvědavá, takže, takže, jsem se ptala lidí, kteří mě zajímali, na věci, které mě zajímaly, a to, v tom bylo to kouzlo. Ty vypadáš pořád dobře, pořád stejně, pořád skvěle. Ale ty musíš hře do svých kolegyn tak štvát. No dneska zrovna nevypadá úplně skvěle, protože já jsem včera točila takový film a oni mi tam dali nějaký líčidla a mě úplně takový vopuchlý oči, to vypadalo jako ta, ta veverka v tom, v tom Ice Age. <laughs> takže, takže dneska um, promiňte kvalitu obrazu, <laughs> to není hogo-fogo moc. <laughs> ne, je to, je to skvělý a Určitě to slycháš. Co se sebou sama děláš, aby aby to vydrželo? Jsou to geny, nebo se tomu musí pomoct? Já nevím, já když tak jako, když jsou lidi mladí a myslím, že 30, 40 jsme pořád ještě mladí, tak to tak jako jde asi samo. Jo? Ale myslím si, že o kom se dá říct, že, a koho bych se ptala, jak to dělá, tak to je třeba Maria Rotrová. Hmm. Protože to, to přijde jako zázrak, jo? ukaz přírody a, a jak jí to krásně zpívá. Tak. Takže to je moje taková jakože ikona toho Uh, koho bych se zeptala, co, jaký je recept, ale mám takový dojem, že ono se to všechno sčítá v tom mm. životě. A mě jednou někdo řekl, když jsem se tak jako chlubila, jsem říkal, no já jsem jako měla horečku a, a stejně jsem šla na to jeviště, a hrála jsem tu Julii nebo, nebo, tu Johanku z Arku a ten člověk mi říkal, no ale víš, že jako to srdce si to pamatuje, že si, že si to tam jako zaznamenává a že ti to jednou sečte. A tam jsem, aha, <laughs> to jsem nevěděla. No a já mám pocit, že ten organismus si všechno pamatuje. Takže já jsem byla, když všichni jako bláznili a na konzervatoři všichni tak jako pili a veselili se, tak já jsem byla jako, jako, docela šprtka. A chodila jsem si tak jako na bruslení, krasobruslení ráno, ještě před tou školou, abych se jako nenudila, když, když se brzo ráno budím. A potom jsem chodila na ty jazyky, že mě bavila gramatika, a tak to mám po babičce. A tak... Uh, Jakoby ten můj organismus nemá moc co si pamatovat z takových těch neřestí, jo? Takže, takže myslím si, že mi to teďka vrací tím, že jako je uh, že slouží, no, že, že se nemusím až tak moc líčit třeba, že můžu vypadnout z domu a, a být tak, jak jsem. No. Ty ale hlavně máš jednu takovou, promiň, uchylku, ty hodně chodíš a opravdu hodně, hodně chodíš chodím, no. pěšky, to se moc nevidí. No... Um, ne, a já už o tom ani moc ráda nemluvím, protože protože to štve všechny, včetně mý rodiny. <laughs> vždycky, když jsem tři hodiny, to si mohla udělat něco užitečného, ale já během té chůze. Uh, já teda nemám auto, nemám ho, protože si myslím, že těch aut je na světě příliš moc. A, a já jsem taky jako chodící ekolog, takže, takže nemám to ráda, nechci to podporovat. Um, a během té chůze já si tak jako srovnám myšlenky. Já to beru tak, jako když dáváš knížky do. Um, Správně zařazuješ do, do kartoteky, ale do knihovny. Jo? Podle, uh, podle začátečních písmen. Takže já si v tu chvíli jako, jako zařadím všechno, to, co jsem měla tam jako zmatený třeba v, v hlavě a dávám si dohromady svůj diář. Já třeba nemám diář, jakože si nepíšu nic. To všechno, všechno pamatuješ? Všechno si, no, no, no. Ale myslím si, že to je díky té chůzi, jo, že si to tady všechno, všechno jako, seřadím a udělám spoustu práce po té cestě. To by se nikdy nestalo, tý tý že, že něco z té hlavy vypadne a někdo ti zavolá, že jsi měla být ve čtyři tady? A... Jednou. Jednou. <laughs> mm, jednou se mi to stalo a to proto, že jsem zjistila, že moji kluci malí mají uh, nějakou školní něco tam, nebo nějaká besídka, a to já pak vůbec jako nevnímám čas, jo, takže jsem zapomněla na jednu schůzku a to, to bylo, to mě úplně, jsem se šokovala sama sebe a rozdě jsem se styděla, ale jinak chodím všude včas a, a jako dopředu. Protože na dabingu nás naučili, že když přijdeš přesně, tak to je vlastně pozdě. Mm -hmm. jo, na dabingu už se musíš no, jako připravit předtím, nebo aspoň to tak bývalo, že se museli počkrtat věci, a už, aby člověk jako byl v takovém tom klidu a, a mohl se soustředit na práci, tak minimálně 15 minut předtím, než začneš jako mluvit a dubovat, že já když někam jdu a vím, že tam budu přesně, tak volám, že jdu pozdě. A, a, jsem většinou tak o půl hodiny dřív všude. No. no ale um, běžný člověk, když má být někde v 8, tak třeba v půl osmi výjíždí. Ty vycházíš ve čtyři. <laughs> <laughs> já vyjdu v šest, já šest. A už tak jako mám tu Prahu zmapovanou, že vím, že do Davids to trvá ode mě třeba dvě a půl hodinky, nebo Anděl, ten je dobrý, tam to trvá jenom, jenom hodinu a tři čtvrtě, takže to je jako v klidu. V klidu a, a, my bydlíme na takový, jako na, já tomu říkám, na větrné hůrce. Uh, protože uh, tam na té Libuši, kde jsme, tak tam, tam opravdu jako hrozně fouká mm -hmm. a všude je to daleko. Mm -hmm. <laughs> všude... No i autem je to daleko, všude... na to pěšky. Je. Ale autem je to mnohdy, mnohem dál, protože se stojí v těch kolonách a to já zase nestojím nikde. A nemusím uh, řešit, kde parkovat. Ano. Já jsem zaparkovala <laughs> A přece jenom máš dvě děti, když potřebuješ někam odvést, popovést, tak to řešíš individuálně. Uh, takže máš jako... dům a máš dvě děti a přece jenom pořád se něco vozí, něco se nosí, něco se tahá. No, je pravda, že, že rodiče v tomhle věku těch dětí, já mám 10 a 6, tak, tak, většinou jsou jako spíš taxikáři, že jo? Protože když ty děti jsou aktivní a dělají všechno možné, tak, tak já musím často být na dvou místech v, tu, v ten samý moment zároveň. Jo? Takže, ale nějak. Já už od malička milovala logistiku. Mm -hmm. Milovala jsem od svých asi, já nevím, osmi let takový jako připravování si rozvrhu a kdy co bude. A neměla jsem ráda, když byl někde nějaký jako uh, moc velký rozestup, to stojit, že to nenavazovalo to je. na sebe. Něco jako Tetris. Jo, takže já jsem taková Tetris holka, která a, a, vlastně mě to strašně baví. No, a baví mě to i, i, pro ty děti. Mluvil jsem o tom, že jsi z muzikantské rodiny, že jo, tatínek, hudební, maminka, tex, textařka, teta, zpěvačka. Byla jsi ta Vondráčková, odmala jsi to slýchala. Bylo to jednodušší, nebo naopak? Musela si dokazovat, že opravdu něco umíš, že to není jenom jméno? Já nevím, já jsem to tak nebrala, protože hmm. podle mě, když člověk najde něco, co ho jako vážně baví a pro co zahoří, a já jsem viděla od svých třeba devíti, deseti let, když jsem se dozvěděla, že existuje herecká konzervatoř, tak jsem toužila tam být a, a, neřešila jsem, jestli někdo řeší moje jméno nebo jak a co. <clears throat> Jediný, co třeba mm, když se mě teďka ptají, jako, jako, třeba holčičky, které chtějí být známí nebo chtějí dělat něco, to za prvé se jich ptám, jestli to chtějí proto, aby byli slavní, nebo protože je to jako šíleně baví, protože to je velký rozdíl. Jasně. Uh, no a potom jim doporučuju, aby, aby se vzdělávali, aby na sobě pracovali a aby vyšli ven až tak, až jim bude 17, 18, nebo 16, 17 aspoň. Až, už budou jako, jako dodělaný, protože Jediná nevýhoda, kterou já jsem zažívala, nelituju toho, ale bylo to, je mě nevýhodný pro mě, bylo, že, že, jsem byla známá už jako malá holka. Teď já jsem v těch třeba 14 vypadala jako desetiletá, takže, takže mě všichni pocit, že už hraju od svých pěti let. Ale já jsem začala prostě v devíti a Ono je potom nejtěžší protože když v tom chce pokračovat, tak se jako přetransformovat do toho dospělého. Proto no. dost dětských herců skončilo, že jo vlastně? Je to možné, hmm. Třeba skončili, protože už je to přestalo bavit, nebo skončili, protože prostě nešli na tu konzervatoře, a nějak je to jako zastavilo. Ale pokud je tam ta touha to dělat dál a je jako nevyčerpaná zatím, uh, tak, tak, se prostě jede dál a, a, to, jak tě vnímají ty lidi, buď to ocení tu tvoji práci a buď to jim něco říká a, a mají rádi texty tvoje a písničky, anebo prostě tě nesledujou. Jo. Takže já jsem, já vlastně to jméno jsem neřešila. No. To jenom, mm, já jsem řešila tu práci, která mě bavila. Tebe ale i mnohem starší kolegové brali jako dobrou partiačku. Se hmm. vzpomínám Martina Dejdara na tvoje číslo a další. <laughs> Bavilo tě to, že vlastně tyhle starší bardi už zkušení, ti můžou něco dát, nějaké zkušenosti, a zároveň se k tobě nechovali jako k malému prckovi, ale k soběrovnímu partiákovi? No, mm, já jsem měla ohromný štěstí. Já jsem ohromný štěstí na kolegy v divadle, uh, měla jsem štěstí na režiséry, uh, protože jsem mohla pracovat s Karlem Kachyňou, hmm. s Václavem Vodlíčkem, s Jaroslavem Dudkem. Já jsem zažila prostě takovou tu generaci, těch úžasných režisérů, kteří měli, měli náš respekt a obdiv a, a, trošku tam jako neexistovala diskuze, která teďka aha, jako když, aha. když třeba člověk dělá jako s mladšíma klukama nebo režizérama, tak, tak jako už může diskutovat a může nabízet svoje věci, ale tihleti, tihleti režiséři byli jako velmi dominantní a věděli, co chtějí. To je jedna věc, ty zkušenosti nazbíraný, který ti nikdo nevezme. Mm -hmm. A pak je ten tvrdý svět show businessu, kde jsou ty intriky, pomluvy, kritiky, často kritiky, spíš podkritiky. Jak tohle zvládáš, snášíš? A čím si pro starší zvládáš to lépe nebo hůře? No je to zvláštní takový, protože myslím si, že uh, ta kultura jakoby toho těch bulvárních časopisů a takových těch řečí, jako co někdo říká, co, s kým jsi někde byl nebo byla, nebo a co se dělá. Mě to tak jako přijde malicherný a tak ne, nezajímavý. Jo, protože potom... Když člověk dostane krásnou roli, tak se do ní ponoří a řeší úplně jiné věci. Nebo když má možnost zkoušet hru třeba pro dva lidi s někým, koho si váží, koho, tak, tak vůbec tohle to neřeší, protože to je jako, jako když lítají komáři někde. jo, že, že vás jako. Nenechají vás spát, protože je to nepříjemný, ale vlastně to vůbec není důležitý. Takže já m, jsem se teďka naučila to jako vůbec už ani nečíst, mm. protože si myslím, že to jenom čeka zdržuje. a to mi jednou řekl Karel Kachyně, mi to právě říkal na, na Place. A, že jsem se ho ptala, jak je možný, že natočil tolik nádherných filmů, jako a on říkal, nejdůležitější je, když děláš jeden projekt, tak už, aby si věděla, který bude ten další, aby jsi měla i v tomhle projektu, který už děláš, na co se těšit. A tohle to já jako toho se držím celou dobu. Takže to, co se mezi tím píše, a to, kde byla s kým a. a a že se píše? No, a píše se hodně úplně zbytečného papíru popsaného, úplně jako ne... Ty jako ekoložka, víc. No, je to strašný. Je to strašný. je to úplně s tím boulý. internetem, tam prostě ten se všechno. No, každý se může vyjádřit, to je to taky to, ale tak jako se říká zase, když se chtějí vyjadřovat, tak ať se vyjadřují, ale, ale mě se to vlastně vůbec nedotýká. Vůbec. Protože k tomu taky posloužily ty sociální sítě, mm -hmm. že člověk už má kontakt jako se svými fanoušky přímo. Jo, že mm -hmm. nepotřebuje, aby někdo interpretoval to, co někde řekl, nebo to, co, to, protože to se často ztratí v překladu, něco myslíš a přitom někdo to napíše úplně jinak. A já to napíšu tak, jak to myslím. A na těch sociálních sítích hlavně probírám svoji práci a oni jsou na to zvyklí. Mm -hmm. A těší se prostě na nové písničky a neřeší, jestli jsem byla někde, bože, v plavkách nebo nebyla, já nevím. To, to, Sou to je? to, jsou to jak dva, dva jiný světy. Když vidí v televizi nebo v divadle v kostýmu a najednou jsi v plavkách, víš co? Já jsem nikdy, <laughs> nikdy o sobě si nemyslela, že jsem jako, jako nějaká modelka, která by se měla ukazat v plavkách. Takže všechno tohle to jde nějak jako mimo. No. Já, já prostě miluju svoji práci a, a jsem šťastná za, za, za ty příležitosti, které mám. A, a, a teď mám pocit, že, že jako zažívám fakt krásný období na všech frontách. Tebe formovala samozřejmě ta rodina, protože jsi měla ten umělecký základ. Hmm. Byly tam ty třinice s a s maminkou, jakože si ty věci chceš dělat teda konečně po svým, nebo, nebo tě respektovali tvůj názor? Tak tam nebyl důvod. Já v té jako sféře jsem přijela to, hmm. co jsem chtěla, to, to, co mě bavilo a v té muzikantské jsme se tak hezky doplňovali. Jako my jsme byli obrovský tandem, že jo. takže máma píše překrásné texty, hmm. a, táta je obrovský melodik a mě, mě prostě ty jejich vlastně písničky udržovaly při té muzice. Já kdybych jako s nima nedělala, tak už dávno muziku třeba nedělám, protože to nebylo pro mě, jak jsem říkala na začátku, úplně to, to nejhlavnější, ale vždycky když jsme jako třeba byli doma, když jsme si projížděli nějaký ty, ty motivy hudební, tak to byly tak nádherné věci, že jsem říkal, to, tohle musím zpívat, to nemůžeš nikomu dát, to já, Musí <laughs> to musím já. No, takže se tam, se tam, projevila samozřejmě taková ta jemně, jemně sobecká jako pop, pop zpěvačka, která prostě chce, chce ty nejhezčí věci pro sebe, no. Mluvil jsem o té rodině, promiň, že se na to zeptám, ty vztahy částečně se přetrhaly, to. Mm -hmm. Nemrzí tě to, že vlastně vy dvě, které jste takhle nadané, takhle pracovité, protože obě nesmírně pracovitý lidi a Helena byla od jak živa že velmi pracovitý člověk, že vy dvě se nemůžete potkávat profesně třeba. Není to? Ne, nemrzí tě to, nebo ráda by si to ještě splnila, někdy, kdyby ta možnost byla? Uh, tak my jsme si dávno pár věcí spolu hmm. udělali a já ji velice respektuju, protože mm -hmm. ona je úžasná zpěvačka a velká profesionálka. A, ale to tak jako osud Tomu chtěl. dal a vzal a, a já já to nechávám být, protože jakoby naučila jsem se v životě, že to, co člověk moc jako láme přes koleno, nebo to, co by strašně hmm. moc chtěl, nebo to tak tak to většinou m, nedělá dobrotu, jo? Hmm. že, že m, nechávám ty věci být, pokud se něco povede, jsem ráda, pokud se to nepovede, jsem vlastně taky ráda, protože zase to člověka posune někam jinam, takže asi to tak život chtěl, takže my to mm, ani to moc už neřešíme nikdo. Když se žila sedm let v Kanadě, sedm let? Osm. Mm. Osm let v Kanadě, kde si pracovala poměrně velmi, nejenom, že si se starala o svou rodinu, o děti mm. a o manžela, tak si tam udělala některé zajímavé věci, ale měl jsem pocit, že kdykoliv si přijela do Čech, nebo se zaznamenalo, že Lucie přijede do Čech, mm. Tak ještě než si přijala, něco představila, tak vycházely neuvěřitelné články a kritiky, jak je to všechno blbý a jak je to špatný a, a jak je to kýč. Mně to přišlo zvláštní, že uh, vlastně nedostane šanci třeba ten film ještě představit. Šla si po stopách, kde se mm. tohle třeba bralo, nebo proč se to takhle? Tak tohle já jsem zrovna moc nevnímala, protože jak jsem byla tam, tak mm. jsem vlastně ty věci tady nečetla, jo? ale... Uh, přišlo mi jednou divný trošku, Musím jsem si říkala, to je docela zvláštní, když jsme měli turné, takový amplagový, jako, jako, velice krásný, bylo všude vyprodáno. A teď se k mně dostají články, že jako, že jako Uh, nemáme lidi na těch koncertech. Já jsem říkal, jak nemáme lidi? <laughs> jsem včera byla v Hradci a my jsme vyprodáno dvakrát, vyprodaná Broadway tady jako v Praze a tak. Tak to bylo zvláštní, že to vůbec nemělo s tou realitou nic společného. A pak, když byla premiéra filmu Beyond Her Lens, což režírovala úžasná Terza Hirsch, se kterou teď um, děláme další krásný film, uh, tak já jsem tady nebyla. A ona říká, hele, to, to není možný, my jsme měli jako vyprodanou lucernu a ti fotografové tam přišli předtím, než se tam pouštěli lidi a nafotili prázdný sál a řekli, že, že tam nikdo nebyl. Tak, tak to byly taky jako zvláštní věci, které jsem, já nejsem žádný konspirátor a nerada, jako, a to jsou právě taky ty věci, které ti jenom rozvostřují a berou ti energii na tu práci, kterou chceš dělat. A ten film potom získal ceny po celém světě a, a opravdu získává je doteď, jo, což je úplně neuvěřitelné, to nádherná věc. Za těch osm let v té Kanadě kolik jsi tam udělala vlastně filmů? Já jsem tam točila až poslední dva roky, mm -hmm. protože uh, jsem se starala jako o, o kluky a byla jsem vlastně non-stop s nima a tam nikdo ani nevěděl, co já dělám, jestli mám nějakou profesi vůbec, nebo tak, já jsem byla furt na písku, že jo? A, a byla jsem prostě s dětma No, a potom ty dva roky poslední, tak už jsem si říkal, no, už jsou takový větší, tak můžou se mnou třeba i na a tak. A stihla jsem tam docela, docela hodně jako krásných rolí si zahrát. Takže jeden z nich třeba byl Reflection, to je o, o holce, která, která líčí na, na place herce. A zamiluje, a, zamiluje, a, zamiluje, a, zamiluje, a zamiluje se do toho jednoho herce hlavního, co, co líčí. A je to moc krásné, protože. Ukázku naši diváci vidíte. A je to vlastně o tom, jak, jak, může i takový jako krátký setkání těch lidí a krátký splinutí duší, jak je může oba ovlivnit. Jo, Aha. on, když přišel na ten plasek, byl nerudný, prostě velká hvězda, na každého byl nepříjemný a všechno bylo špatně. A má s ní takový jako zvláštní dialog o tom, jak, jak, reflektujeme to, co potkáváme a jak to v nás vyvolává jako, jako reakce na to okolí. A on, on se prostě během toho natáčení jako změnil. Díky ní. A to jsou takové hezké věci, které mám ráda. No. Když si ještě vrátíme k té Kanadě, tak tam se natočila další věci. A točila se všechno samozřejmě v angličtině. Uh -huh. Bylo to pro tebe složitý nebo přirozený, tím, že jsi tam žila takovou dobu? Uh, no, bylo to příjemný. Příjemný to pro mě bylo. Já jsem, já jsem asi bych to mohla říct, jsem lingvista. Od, od malička se učím cizí jazyky, baví mě. Takže jste to měla jednodušší o to? <laughs> uh, no, francouzštinu jsem měla vlastně ve škole od páté třídy, angličtinu od třetí. A kolika a... jazyky Lucie Vondráčková mluví? Nemoc. Moje babička mluví asi deseti. Ale? A, takže pro, na ní vůbec nemám. Ale já mám španělštinu, francouzštinu, angličtinu, němčinu. No, to tak fakt není čtyři, moc. ale ne? to No, ale... Je to jako, je to se, no. <laughs> ale bylo to příjemný, protože na tom place já mám ráda, když se tam lidi domluvají jako všemi možnými. Je takový babylon, když se vytvoří. Takže tam se mluvilo s kameramanem francouzsky, tady někdo mluvil třeba rusky, tady to a pak všichni jako před kamerou anglicky. A to jsem teď zažila znovu i tady v Čechách, a bylo to takový jako, jako příjemné. se no. dobře se mi hraje v angličtině. Ty se zmínila, že když jsi byla v té Kanadě a starala se za ty děti no. a nikdo vlastně nevěděl, kdo si jako máš profesi. Pak se to zlomilo. Někteří se to dozvěděli, samozřejmě zašly vycházet články, hmm. protože se tam točila. Promiň, nebyl to právě ten důvod tvého rozpadu s manželství s Tomášem? Že vlastně najednou ty si začala větším, protože někteří muži to tak mají, obzvlášť třeba sportovci, že mají doma tu hodnou manželku, která se stará o ty děti. A najednou, najednou je to někdo, kdo je vidět. Nevím, já jsem potom hmm. takhle nepátrala, ale <kým> Hmm, to mě nenapadlo, ale, ale myslím si, že my jsme se potkali, když já jsem byla známá, takže on věděl jako mm -hmm. to a já jsem se ho velice vážila pro to, co dělala a co uměl. Takže, takže to, že se potom ty osudy jako rozejdou, jo, to si taky myslím, že je, že vlastně je to v pořádku, protože um, ty lidi někam rostou a, a, a třeba, třeba už potom jako to nehraje dohromady, jo, správně, že jeden dev důra, jeden dev mol. Tak... A není to tím, že on byl sportovec, ty herečka zpěvačka, že ty světy se moc úplně nepotkávají? Nevím, já myslím, že teďka, jak to sleduju, tak, tak si vybral jako správně k sobě uh -huh. že, že a jako, že jako to funguje hezky, takže jim držím palce a, a já nelituju ničeho, protože to bylo jako bylo to hezkých 8 let, moc. Máš dvě krásné děti, funguje dobře ten vztah? mezi rodiči, dětí dneska v té dnešní době už. Jako mezi náma? No, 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 jako, no, no. Jo, jo. no. Já myslím, že, že jsme našli takový jako hezký balance, že kluci jsou, že nám dělají radost a že, že, um, že je všechno tak, jak mělo být. A kluci jsou spíš nadáním po tobě nebo po tátovi, mm. Spíš sport nebo umění? Tak já jsem je od začátku vedla ke sportu hodně, hmm. protože mám pocit, že když potom v těch uh, teenage letech jako začnou uh, považovat rodiče za největší pitomce na světě, <laughs> tak, tak bych byla ráda, aby měli jako nějakou svoji činnost, kterou budou mít rádi a, a aby byla zdravá. Hmm. Uh, takže v to doufám, že jako je vedu správně, ale uh, u mě hodně taky důležité uh, a vždycky byly důležité knížky. Uh, takže to je další taková jako linie. No a to, jestli, jestli si vyberou potom něco třeba uměleckého nebo tak, tak to je na nich. Ale já si myslím, že u těch to říkal jednou Viktor Price, že, že ta umělecká činnost, ať už je to herectví nebo, nebo to zpívání, že jste takový jako pro kluky nedůstojný trošku. Až tak, jo? <laughs> Říkal, no. Ale, a, tak jsem se nad tím zamýšlela a měl vlastně trošku pravdu, protože proč má chlap pořád poslouchat někoho, co mu něco říká, to má být pánem svého času i, i všeho, že jo? Takže, uh, takže pro, ty, pro nás holky je to jako fajn, ale mm, radši bych byla, aby si našli něco jako, něco takového, kam je, kam je srdce povedeno. Ty o nich říkáš, že jsou to muži tvého života. To jsou. Což je hezký. Tvým životem prošlo pár zajímavých mužů, hmm. velmi charizmatických. A jeden byl Michal Dlouhý, hmm. s kterým vás spojilo nejenom partnerství, ale partnerství i na jevišti. Jak to máte dneska? A chystá se třeba něco, že byste se mohli zase pracovně potkat? Uh, no, doufám, že se potkáme, ale naposledy jsme se viděli, My jsme, jsme odehráli spoustu krásných věcí spolu třeba představení na dotek, kde hmm. hrál uh, i Mirek Dlouhý a to, to byl zážitek, každý to představení, to bylo moc hezký a na to se stály fronty v Rokoku, byla krásná věc. Um, pak jsme se potkali jako Desdemona a Otelo na šikspirovských slavnostech, uh, to bylo moc hezký a vždycky vlastně, když se potkáme, tak, jsme, tak, tak se moc rádi vidíme a, a je to, to bylo moc hezký období. No. A můžeme se na něco teda těšit, třeba něco? Když teď je to všechno takové, jako, že něco se, něco se v, třeba naskouší v divadle, a no, no a potom není kde to hrát, mm. že? protože je jako, že všechno zavřené. Takže já, já nerada mluvím o projektech, které teprve budou, ale, ale byla bych ráda, no, kdybychom zase se potkali, protože herecky myslím nám to velmi, velmi jako funguje dohromady. Ty samozřejmě stále, jak jsme mluvili o tom bulváru, těch článcích, plníš ty přední strany, nebo aspoň prostřední strany, zvlášť teď, když se třeba ukázalo, že máte k sobě s Petrem Vojnarem blízko. Hmm. Prozrať mi jednu věc: to vaše přátelství, když budu nazývat přátelství, bylo to i proto, že on sám je uh, otcem malého dítěte, také si prožil jistou svoji anabázi. Hmm. Takže i přes ty děti to funguje, tyhle vztahy. My jsme se seznámili v práci, když jsme, mm -hmm. kdy jsme točili klip uh, na písničku, kterou jsem zpívala s Rejgem. A tak jako já mám pocit, že člověk vždycky k sobě přitáhne uh, ty správné lidi v tom správném časovém období. Jo, Ale že, že to je jako že... citlivý člověk, který tím, mm -hmm. že má to dítě, ty máš ty děti, že, že to prostě k sobě jde víc. No a Petr je velmi, velmi vtipnej, mm -hmm. uh, uh, chytrej a, a je s ním jako, je s ním jako dobře. A, a já jsem ráda moc, že jsem ho potkala. Bylo po to fajn. Co by měl tvůj muž tvého života, s kterým bys chtěla zestárnout, určitě mít? Co by si tak jako přála, aby, aby takový chlap, ať to bude kdokoliv, prostě měl? Nebo co by mu nemělo chybět? Nadhled. Aby měl nadhled. A humor? nadhled. Humor, nadhled a aby byl moudrý. A spolehlivý asi, no. tak to, jsou, tak to se tak jsme to je nějaký neexistující takový ale... jako fantom. Jsou někde. Třeba nějaký takový jsou, no ale, ale já mám ráda moudrý, moudrý chlapy. Lucko, český slavík, máme ho za sebou v nějaké hmm. obnovené, řekněme, premiéře, možná i derniéře. O tobě se občas psalo, že si jako sbírala ty bronzový, ale ty si naopak sbírala i daleko vyšší hmm. mety. Já jsem bronzový měla na jenom dva. Jenom dva sedm dva, dva 17, ale dva osm až 2, šestnáct měla stříbrný. Mm -hmm. A teď, když jsi viděla po těch letech, po tom odskoku, jestli jsi to teda vůbec viděla, jestli tam byla, jestli to vůbec neuvěděla. Vlastně byla byla tam, jsem tam, no, byla tak, jsem roušce, když, a... jsi to, promiň, když jsi to viděla face-to-face, uh, face, <gry> tak tvoje dojmy? No tak já, já jsem byla šťastná, že to obnovili, protože si myslím, že se tam jako potkají uh, lidi napříč žánry a, a je to jako taková oslava. Uh, ty muziky a oslava toho, co člověk jako za ten rok udělal a jestli, jestli se to lidem líbí a tak, takže mě, mě tam bylo moc hezky, ale to vždycky. Já jsem, uh, jako mám ráda tu, tu nevím se anketu, ale mám ráda to prostředí jako plný, plný muzikantů a plný lidí, kteří něco dokázali ten rok. No, ale tomu rozumím, a ta atmosféra, tomu taky rozumím, ale přece jenom z toho vzniklo jakýsi trochu paskvil, vším tím, co se tam odehrálo. Nemrzelo ti to, že to, že vlastně skončil ten, ten důvod toho, proč to bylo, že se z toho třeba stalo trochu politikum, trochu Ale to tak bylo vždycky, vždycky na každém tom v každém tom ročníku byla nějaká jako aféra, která poslední no no, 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 která vzbudila uh, emoce a a tak a, nevím, já bych to prostě toho nedramatizovala, je to tak, že je to show business, no tak je tam i show i business a všechno dohromady, ale, ale uh, ten základ je v tom, že lidi si vybrali, uh, koho chtějí jako poslouchat a koho chtějí vidět dál a, a komu dávají své hlasy, takže uh, je to hlavně o popularitě. A není, malinko zrovna tahle anketa nebo tohoto typu už přežitek? Neměl by se vymyslet něco s, s, touhle dobou více spojené přece jenom. Ale co? Co, no, jako? Máme sociální sítě, ta doba šla úplně jinam, než byla třeba před pěti, deseti lety. No jo, ale zase, kdyby se so, jako, jako hm, dávalo jenom na sociálních sítích, to, co, to tak zase potom uh, určitá skupina lidí by byla vyčleněna, protože třeba na sociálních sítích vůbec není, jo. takže je to těžký. Je to těžký. Sleduješ uh, takový ty uh, show, uh, ať už je to Tvoje tvář má známý hlasu, prstára tak, nebo tě to míjí? Já totiž nemám televizi doma. A záměrně. No, no, ona se mi ne, nevyšla nikam, takže… takže <laughs> ale… <laughs> já ji mám jako, kou, fyzický tam mám, ale ale nikdo na ní jako nekouká. A během pandemie vlastně jsem začala se věnovat interiérovému designu, začala jsem víc hrát na piano, začala jsem jako víc číst zase. A měla jsem spoustu dalších věcí, které uh, jako mě zajímaly, takže vlastně na tu televizi tam není čas ani. No, mm -hmm. Tak tak jsem spíš jako vybírala, vybírala podlahy a vybírala jsem materiály na to, Designérka to, to mě to mě jako bavilo hodně. No. A teďka to, co jsem vytvořila, tak tam teďka všichni chodí natáčet a všichni tam jako to, takže, takže asi se odvedla dobrá, hezká práce, no. mám z toho radost. Pouštíš si domů fotografie a kameramany? Domů právě ne, já Je. jsem vytvořila takový jako jiný prostor a tam, když někdo něco ode mě potřebuje, tak řeknu, tak přijďte tam a, a tam se fotí a točí a teď jsme tam točili naposledy klip s rigem. Uh, mm -hmm. rány, tak ty jste točili v mým, mým interiorovým, designovým. Takže to máš jeden domeček na bydlení a druhý máš jako mediální dům, takový. <laughs> tam byly dva domečky na tý, na, v tom prostoru a tak jsem ten jeden udělal jako takový studio, že se tam i dá zpívat, dá se tam prostě, je to, a to je jako pro zpěvačku, herečku, je to, je to docela výhodný, no. Promiň, ještě se vrátím zpátky k těm článkům, uh, jenom mě napadla otázka bylo něco, co, jak se říkala, že neřešíš tyhle věci, ale co jsi se dozvěděla, co tě fakt mrzelo, že někdo napsal nějakou odpornou lež nebo něco, co, s čím se prostě nemůžeš srovnat? Hmm. Která se třeba týkala tebe, tvojí rodiny, to je jedno, ale prostě něco, co jako ty nemůžeš přenést nebo, nebo nic takového nebylo. Mě vždycky jako to jenom, jako mi to zvedne oči v sloup, když, když tam začnou uh, třeba říkat s kým zrovna jsem a, a vůbec to není jako pravda, jo. takže tam kde koho? <laughs> no, no, to je strašidelný, to jsou jako takový báchorky, mm, že si říkám, samozřejmě lidi kolem mě vědí, že já jsem Extrémně opatrná, že, že prostě nerandím. Jo? že já, Ale jsem jako, fakt? Jim, já jsem já jsem taková, celý život jsem byla taková, že když si jako nejsem jistá u toho člověka, tak radši, radši jdu pracovat a, a nechodím. jako Takže jo? než si někoho k tělu pustíš, tak musí projít opravdu náročnou zkoušku. Což jako, prv... jako ta princezna, která dávala těm princem ty <laughs> trošku úkoly. Trošku, jo, trošku, jo, mě to dlouho trvá, samozřejmě ne každý na to má nervy, že jo, takže odpadávají jako velmi <laughs> rychle ty, ty lidi. A já jsem ráda, protože jsem jako mh, taková paní opatrná. No, v tom a, a, dlouho mi trvá, než se jako do někoho zamiluju, nebo než si někoho připustím k tělu. Takže potom, když oni píšou, jako byla s tímhle, s tímhle, tím tak jsem třeba byla s tím člověkem jenom v kině. Jo? Ale a to už. nesmíš. <laughs> to nesmíš. Tak jsem si pak říkala, tak já ani do toho kina chodit nebudu s nikým a budu tady dělat na nový desce. Takže jsem teďka udělala novou desku, no, abych, abych nezahálila. Deska se jmenuje? Láskověty. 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 To je podle jedný, jednoho slova, co jsem si vymyslela uh, v písničce Vzkaz v lahvi. Já jsem uh, se spolu podílela na textu a tam jsem právě vymyslela uh, tohle slovo. No a. a, a panu producentovi se to moc líbilo a říkal, tak co, kdybychom to nazvali láskově? Tak jsem říkal, no jo, vlastně každá z těch písniček uh, o nějaké formě lásky jako vypovídá, takže... A tím, že při, promiň, vychází teď před Vánocema, nejsou tam žádné vánoční věci? Vánoční jsem tam nezařadila, nezařadila, mm. ale Honza s Kandráčovcema trošku vánočně jako dýchá, protože je to taková pohádková věc, jmenuje se Honza. A tu, když slyšeli posluchači jako poprý, říkají, že to je taková vánoční pohádková ale my jsme ten klip schválně vánočně úplně neudělali, i když jsme tam mrzli, aby se mohla ta písnička hrát jako po celý rok, aby nebyla jenom determinovaná těma Vánocema. Vzkaz v láhvi má přes milion shlednutí, Honza přes půl milionu shlednutí. Ty si známá i tím, že trošičku chrlíš klipy, že jeden pokříž a už vlastně Není to třeba na škodu, že si to rozprostřít na ten rok? A nebo tě nutí k tomu producenti a další, kteří se na tom podílí? No, oni on mě k tomu nutí ty písničky, protože oni tak jako vznikají. a já teď já, já nerada kalkuluju v životě ani, ani v práci, takže když, když ta písnička prostě vyjde, tak, tak, ať si dejchá, ať, ať si najde, najde toho, koho si má najít, a ať promlouvá k lidem, ke kterým promlouvat má. Ale jo, říkala jsem si, no tak jako chrlim klipy, já spíš prostě pracuju na nových písničkách a, a k tomu ty klipy patří, takže, takže jestli je to špatně, že člověk jako pracuje nebo dělá jeden klip za druhým, ale myslím si, že, že to je jako budoucnost, jo, dělat, dělat singly vlastně, jo? že už se nebudou za chvilku dělat desky, ale že se pojede jeden single za druhým a, a kdo si kdo si je najde, ten si je najde, no. Uh, rapper Rego, uh, s kterým si teď udělala taky jednu z posledních věcí, uh -huh. že jo? to byly ty rány, tak on tě i doprovodil na toho Slavíka. Ano. ano a nevznikl to. nějaký článek, aha, Vondráčková s novým Milencem třeba, nebo tak ne? ne <laughs> nebo ne, se ne. takhle víc s nějakým takovýmhle kolegou, aby tě s ním nespojovali, protože je to charismatický mladý muž? Tak... To jo, ale, ale, tak oni jako vědí, že jsme, že jsme kolegové a kamarádi a, a m, Petr ten, ten, měl představení, takže avizovali jsme to dopředu, takže to ani, ani, to nikdo jako m, nesetkal se s tím, že by nás někdo dával dokupy, jakože to... Asi, asi je tam tak znát, že jsme jako kámoši, že, že to ani by nikoho nenapadlo. A spojení popové zpěvačky a repera, to se vzalo kde? Uh, nás se známila Teresa Hirsch. Uh -huh. Teresa už se znala s Rejgem a Rigo často dělal takový ty, ty kooperace s různými interprety a mm, nás to tak jako baví dohromady, že vlastně teďka napsal tři věci na moji desku novou, z toho jedna je rány a. Už předtím jsme udělali dvě společný a, a mm, jsme si říkali, jako měli bychom asi každý jako ještě s někým jiným, že jo? A potom zase je, ale já tady pro tebe písničku další, takže jsme zase natočili něco spolu, no. Jsme si nějak souzen. Ty máš kromě e vztahu k ekologii vztah ke zvířatům mm -hmm. velmi blízký. Tak prozradíme, kolik máme doma zvířátek? <sým> tak kromě, <sým> kromě mých dvou třeba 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 <sým> synů, tak, tak máme dva kocoury, co jsme si vzali v útulku modřanským. Já jsem tam přišla, ty tam bylo tolik těch kočiček, které úplně jako, jako potřebují někoho. A tak jsem říkala, podívejte, máme, máme, jako docela prostor tam, tak vezmu dvě na jednou. A dvě, co se mají rádi, abychom je jako nerozdělovali. A tam byly takové jako ustrašený dva kocourci, už staříčci, nikdo by si je nevzal, jo? protože každý třeba si bere koťátka. Tak. No tak máme doma dva kocoury, dva, dva veliký, poslední mohikány. Co Lucka chystá máme konec roku? Co chystá na příští rok? Řekněme, je něco o čem můžeme mluvit, co můžeme prozradit? Uh, valí se na mě jedno divadlo, jedno <laughs> divadelní představení, tak na to se těším. Komedie? To bude. To bude, nebo to bude ne? No spíš drama, uh -huh. spíš drama, Já jsem taková spíš jako do dramat. Uh, chystá se krásný film to taky, hmm. jako na to se těším a budu se, budu se hodně. Vdávat, hojí. to jsem to tak jako... To prosím, už, už, myslím, že se mě netýká v tomto životě, ale... Nikdy ale, neříkej, nikdy. No, děkuji. Ale to, no, ale uh, budu se hlavně jako zabývat deskou, protože teďka, teď jsme ji jako dali do kupy a mm, chystá se jí nádherný koncert, takže takže pojedu tak jako na všech frontách, a to je to, co se mi teď líbí, jakože, že vlastně všechno funguje, že není nic nevybalancovaný, že jsem jako i na té herecké dráze je mi dobře, potkávám skvělý jako, jako role a i v té pěvecké a i v té osobní. Je mi, je mi jako moc, moc, dobře a jsem za to moc vděčná. Nějaký nesplněný přání, ne nesplnitelný máš? Pracovní, soukromý? Mm. Nedávno jsme byli v nějakém takovém pořadu s pár hereckými kolegy ještě tam a vlastně jsme přišli na to, že asi nejkrásnější přání pro herce nebo herečku je, je hezká role. Tak, tak nějakou, nějakou dobovku bych si ráda zase, zase zkusila, protože ty třeba Česká televize točí takové jako hezké věci a, a pouští se i do těch dobovek, tak to, to, to bych si přála. No tak ti popřejeme, aby se ta přání splnila. Děkuji. Přejeme hlavně zdraví děkuji. tobě a celý rodině taky, i rodičům. Pám, taky. Ať se daří. Jsem rád, že jsi přišla, že jsi si konečně udělala čas. <laughs> jak dlouho jsme se domlouvali, moc toho vážím. A ať se ti daří na všechno, co sáhneš. Děkuji, moc děkuji, bylo to příjemné. Náš dnešní host, Lucka Vondráčková. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.